A naše šikulka teďka si jela sama dolů, nastoupila sama na lanovku a už si to mastí nahoru. Toto video bude na pokračování. Uvidíme, co se z toho vyvrbí. Jízda předtím byla úžasná, krásný slalomový brdány projel, aniž se cokoliv přihodilo, doufám, že to teďka vyjde také tak. A už se nám blíží. Blíží a blbne. Ahoj, bouráku. Jednička. Pojedeš z kopečka nebo pojedeš mimo kopeček? Mimo kopeček. Mimo kopeček, ale tady do těch branek, jo? Já tam budu stát a filmovat. Jasný? Ano, ale nedohoníš mě. Jasně. Tak pro tentokrát filmování přerušujeme. A už se nám blíží k vrcholu. Uvidíme, jestli psychicky dá to, že vyleze na kopeček, anebo jestli objede kopeček. A jak je vidět, tak mezi tím dorazila máma s dcerou, tak doufám, že nám to neskazej. A slalom! Tyče! Neskazili nám to. Ano, náš slalomář to mastí úplně krásně. Jo. Bomba! Jo. A to je konec našeho dnešního videa.